Každý týden v pondělí ráno je vážení. Celá třída před začátkem hodiny nastoupí před zraky profesorky na klasiku na váhu a ta pečlivě zapisuje, jestli si náhodou nepřibrala. A pokud jo, dostaneš pokárání a doporučení, ať s tím něco uděláš. A nebo rovnou pohrůžku, že tě na partneřině nikdo zvedat nebude. Dostaneš sníženou známku, anebo prostě zákaz vstupu na jeviště. Jenom ty prsa se děsně špatně hubnou, tak si to holky stahujou obinadlem, aby nevypadaly jako krocan, anebo jako nafouklý, to říkají Anetě, aby se nadspali do kostýmu menšího o dvě čísla, u čehož občas někdo omdlí, protože prostě přestane dejchat. Až budeš stará a nebudeš tančit, necháš si udělat silikonový prsa, jako má tvoje máma, protože si aspoň jednou chceš zkusit, jaký to je, když ti kluci koukají do výstři. Hned na začátku prvního ročníku jsme se my, budoucí herečky, naučili držet lišákovou dietu. To znamenalo, že jsme směli sníst jen jednoho lišáka denně. Lišák byl taveňák s obrázkem lstivé lišky a vrány se sýrem v hubě. Paní profesorka si nosila na hereckou šlehačkové dorty a říkala, že herečka má mít postavu. Vonavé housky se pro nás staly zapovězeným snem. Tehdy byla v módě twigy a minisukně a na konci prvního ročníku jsme byli všechny vyzáblé, zmalované a děsně exaltované. Moje rodina tu představu krásy nezdílela. Nemůžeš se alespoň někdy, alespoň na chvíli přestat chovat jako idiot, když už tak mermomocí musíš vypadat. Asi o 30 let později jsem šla po Praze. Zahlédla v odraze výlohy starší paní, téměř babičku. Byla stejně oblečená jako já a kopírovala mé pohyby, ale nedokázala jsem se s tou osobou identifikovat. Zkoušela jsem to i u jiných výloh a pak jsem pochopila, že kilo sem, kilo tam, ztracené mládí to nenavrátí. A objednala jsem si u stánku... Bušta, langoše. Kebab! Když jsem vytřela poslední kapku houstičkou, koupila jsem si naproti v pizzerii... Lasagne! Noky se smetanou. Margaritu! Vydržela mi až nakonec spálené ulice, kde jsem si poručila 5 kopečků zmrzliny. A na cestu podél Vltavy jsem si pořídila další zlatavý... Trdlo! Řízek! A když jsem na Branickém nádraží zapíjela pivem... Nakládaný hermelín. No, utopence. Sačenku s cibulí. Řekla jsem si, že to stáří nemusí být tak špatný. Dnes jsem snědla. Jeden celozrný dalamánek. 225 kilojoulů. Jedno rajče. 190 kilojoulů. Dvě jabka. 510 kilojoulů. Jeden pomeranč. 280 kilojoulů. Půl sýra. To nevím, ale hodně. Jedna čínská polévka. No, 1250 kilojoulů. Šílený. To je šílený. Zítra se musím polepšit. PS, pivo se nepočítá. Konec rozmazlování. Teď nastává realita. Teď na sobě musí začít makat, už teď si elita. Řeš kvalitu růžových silonek a průhlednost bílejch šatů. Silonky kupuj jen ty od Gryška, kde pracuje ta šedivá Ruska, která tě u jejich zkoušení štípne do zadku a... Zatohni to klepací maso. A bílý dresy si nech počívat, je ti přece už 10 let, jinak ti do 2 let začnou prosvítat rašící prsa, za který, když budou malí, se budeš děsně stydět a když budou velký, budeš se stydět ještě víc a obvazovat je obinadlem, dokud nedostatkem kyslíku neomdlíš. No a nezapomeň, že v tom bílém trikotu menstruační vložku rozhodně neschováš. A naštěstí se ti menstruace ještě pár let obloukem vyhne, ale tak aspoň na záchodě neřveš, když si cpeš do vagíny povinnej tampon jako Aneta, což prej příšerně bolí. Na intru spíte na úzký posteli ve dvou. Porovnáváš svoje 11letý tělo s ostatníma.
Sex. Je vzdálený tajemství. Propustka, se kterou se vstupuje do světa dospělých. Tolik jste o něm slyšeli, představujete si ho, simulujete ho hromadně, zkoumáte hranice vzruši. Holky? No, co? No, nevím. Plně to ve mně zabrnělo. Taková jako příjemná křeč, ale trochu mi z toho cuká noha. Tak ale to zase s tím nepřeháně, když chytáš křeč, ať si zítra na klasice v pohodě. Je ti 17 a konečně už nejsi pana. Nechápeš, co na tom sexu všichni vidí. Naštěstí to moc dlouho netrvá. Ráno si připadáš jiná. Jakože teď jsi konečně pochopila veškerou moudrost světa. Pozoruješ se v zrcadle a říkáš si, že odteď už patříš do sesterstva zkušení. Tvoje zasvěcení obsahovalo dvě lahve vína, tři jointy a dva balíčky hranolek ze stánku na Václaváku. Ale nejvíc romantický na tom stejně bylo, jak ti držel vlasy, když si zvracela do dřezu moje babičky. Tím tě jako úplně dostal a byl toho hrozně něžnej. Tolik péče a pozornosti, aby si jí nepoblila to lino, to jí úplně odzbrojilo. Nejdřív se dlouho hledila do kalendáře, pak se podezření sdělilo pachateli. Ten zpravidla reagoval větou... Co teda skutečně nechápu, jak se to mohlo stát. A uraženě odešel. Když se vrátil, zvážila se všechna pro a proti a zodpovědnost se přesunula na třetího, tedy na přírodu, ať ukáže, co dovede. Oběť ulehla do vany s horkou vodou a začala léčba s vařeným červeným vínem. Do akce se postupně zapojovali příbuzní, známí, bylo třeba dolévat vroucí vodu i víno a povzbuzovat. Můj bratr čítával své ženě Jeffersonovu pastýřku putující k Dubnu a veršef Františka Halse. Když přestal artikulovat, byl vystřídán čerstvými posilami. Taková věc se rychle rozkřikne. V koupelně se shromažďovali přátelé, lidi z baráku i kolem jdoucí, popíjeli svařené víno, sdělovali si zkušenosti a kdo přišel pozdě, měl smůlu, protože musel opilce vytahovat z vany, uložit do postelí, dopít zbytky červeného, eventuálně poslat pro další. A tak se kolikrát seznámili lidé, kteří by se jinak nepotkali, z čehož vyplynula nutnost shromáždit se příští měsíc v jiné koupelně. Co se utratilo za alkohol, ušetřilo se za putovní kočárky, postýlky a výbavičky. Pedagogická praxe je hlavně pro osmáky, mazáky, dospěláky, prostě všechny ty, co za chvíli vypadnou ze školy a budou tančit na těch nejlepších světových jevištích. A vy máte teďka tu čest jim dělat králíky. Takže, učí to jak jinak než Baltazarová. A hlasem třaskavina na vás řve Výdrž! A pak s celým procesem mazáků obchází jednoho po druhém, co stojíme v zadržené pozici na jedné noze s druhou ve vzduchu. Ukazuje na vaše chyby. Štípe vás do zadku. Zastrč ten špek! Píchá vás do hrudníku. Ty máš čtyři prsa! A nebo vám to rovnou vytmaví. Tak tady chybí hlavně inteligence. A vy se všichni děsně klepete, vždycky před hodinou brečíte, po ní ostatně taky, ale během ní to v sobě dusíte, protože by se vám mazáci vysmáli. Ale pak se vytáhne Silvu, který už rostou prsa. A svlíkne ji před těma 18letýma klukama do půl pasu, klepe ji do žeber a říká... Proč to vystrkuješ? A myslí tím hrudní koš, ale my všichni vidíme jenom ty nahý prsa. A Silva je rudá až na zadku a přeje si být neviditelná, propadnout se, zmizet raz, dva, tři, ale pořád to nefunguje. A teď už to vypadá, že začne natahovat a Baltazarka jí otočí zády k mazákům a ještě něco ukazuje na páteři, takže teď zase všichni spolužáci i Jíra, který si ji líbí, vidí ty nahý prsa a to ona už fakt bulí, ale vidíme to jenom my, protože pak jí Baltazarka dres zase natáhne
a řekne: Vrať se na místo. Mít zodpovědnost znamená, že se přizpůsobíš situaci. Že se z tebe stane chameleon, který v okamžiku vyhodnotí možnosti přežití. Takže když se kouří, tak se kouří. A když se jde za školu, tak se tam prostě jde. Protože jinak nechtějí vědět, co by tě čekalo na pokoji. Občas tě sice zamknou ve skříni, nebo ti vyhodí pár věcí, schovají ti klíče od botárny, nebo ostříhají, nebo rozstříhají tvýho mončičáka, vystříkají ti z okna tvoje první fáčko, který jsi skoupila za peníze od rodičů, anebo úplně bez okolků nosí tvoje oblečení. Ale tak co je tvoje, je i jejich, že jo? Že jo? Pravidla společného soužití jsou prostě neoblomný, takže když se nejde spát a Aneta rozhodne, že se bude soutěžit, kdo vydrží nejdýl vzhůru, tak do toho jdeš. A když se rozhodnete, že uprostřed noci přestěhujete všechen nábytek a uděláte si jedno velký letiště, tak skvělý nápad. A když si budete ukazovat rašící ochlupení, tak si nemysli, že se z toho vyvlíkneš a budeš hrát citlivku, co se stydí. No a když se rozhodnete, že se vyserete do kýblu a hodíte to vychnám do okna, tak ten kýbl prostě seženeš a vyměříš správný úhel. A když přilítne vychna a začne vyšetřování, budeš vždycky bránit smečku, protože váš svět není jejich svět. Tvoje smečka má svoje vlastní zákony a pravidla. Je to taková malá holčičácká mafie, který si sice nedobrovolně, ale součástí, a ve který si postupně musíš vybudovat pozici. Takže dost bylo slušný holky. Teď musíš přežít. Musíš mít za tuhle základní věc zodpovědnost. Úvodem své obhajoby bych chtěla zdůraznit, že jsem nikdy neměla doopravdy v úmyslu Naďu zabít. Předtím, než nás pan režisér obsadil do jedné role, tedy roky před naší alternací, jsme dokonce bývali kamarádky. Už na první čtené jsem cítila, jak nás dvě celý soubor propaluje očima. Jak nás porovnávají a hodnotí, která z nás bude v roli lepší. A to se ještě vůbec nezačalo zkoušet. Režisér vyzval Naďu, ať čte moji roli. A ona švitořivě předčítala repliky roztomile a vtipně, až se všichni smáli. Když se scény četly podruhé se mnou, kolegové dávali nenápadně najevo, že dialog už slyšeli. Celé zkoušení se potom neslo ve znamení neustávajících nervů. Cokoliv se mi podařilo vymyslet, ona to automaticky okopírovala. A když se něco povedlo jí, hned po mně chtěli, abych to udělala stejně. Veškerá radost divadla byla ta tam, a to jsem ještě musela volné chvilky trávit v družném hovoru s ní, aby po souboru nekolovaly drby, že se nesnášíme. Když nás režisér vyzval, ať jedna z nás vyjde na jeviště, museli jsme si vždycky přede všemi 30krát vyměnit takovéto milouké a chápavé. Tak ty piješ, jestli chce. Ne, jdi ty. Ne, tak mám jít já. Prosím tě, teď běž. No ty jsi drahoušek. Běž, ne, ty jsi tak šikovná, běž ty. Před tebe tam. Drž hobu! A tohle cukrování na tom bylo úplně nejhorší. Protože jsem stejně měla pocit, že prohrávám v obou případech. Ať jsem šla, nebo nešla. Holky. Na nástěnku vyvěsili obsazení Louskina. Aha. Jdu si přečíst, jaký osud mi přisoudili. Aha. Tak jsem krysa. Jsi jedna z 12 šedivých krys, který mají na hlavě obří masku a přitom synchronizovaně dělají kotrmelce. Kdybys tak aspoň mohla tančit roli dětí, že jo? Za prvý nemají zakrytý obličeje a za druhý ten Čajkovskýho motiv kolem toho vánočního stromku je moc pěkný a hlavně ho zná i tvoje babička, protože je v reklamě na auto.
Ale jsi moc velká. A velký holky jsou prostě krysy a basta. Z publika tě nepozná ani matka, ačkoliv bude tvrdit. Přesně jsem věděla, která jsi, a sledovala jsem tě celou dobu. Cílem je prostě zůstat anonymním členem krysího roje, takže jakmile začneš vyčnívat, je průser. Vždycky, když jdu hrát Hedu Gablerovou, do poslední chvíle doufám, že nás spasí nějaká živelná katastrofa. Menší požár, zemětřesení, výbuch plynu. Proč to dělám, bože můj? Pykám za zbabělost. 3 hodiny jsme chodili s Věruškou po Petříně. Nikdy nevracej roli. Radila tenkrát. Jako lepší špatná zkušenost než žádná, proč to vzdávat hnedka předem? No proč? Protože jestli něco nemůžu hrát, tak... Osudové ženy. Pravda? Pán režisér měl koncepci klauna. No jo, ale nechal se zavřít, teď mu píšeme do kriminálu. A nový pan režisér má sice taky koncept klauna, ale to je tak všechno. Aby mi představení lépe utíkalo, představuju si věci, které s úlohou nesouvisí. Třeba se došpacíruju přes celé jeviště až ke kolegyni a přinutím jí válet sudy. Ono to pak vypadá, že si něco myslím, ačkoliv jsou to jen ptákoviny. Komponovaný večer v Laterně Magice. Tančím solo, variaci Paquity a pak ještě jednu modernu, kterou dělal nějaký choreograf Petr... Zuzka. Petr co? Zuzka. Neznám. Fakt divný jméno. Přišla za mnou pak nějaká cizí ženská. A říká... Jo, byl to děsnej zážitek, ta moderna. Mně se to hodně dotklo, i ty kostýmy a tak. Však tak já by ne. Říkala jsem si, že buď teďka ze sebe vydám to nejlepší, nebo se zabiju. Celou dobu jsem u toho myslela na Johanku a z Arku v momentě, co jí olizujou plameny. Takže to asi zabralo. Hrát pro fialový hlavy. Termín označuje představení pro babičky a dědečky, čili dopolední levnější představení, kam chodí starší diváci a ty, jak známo, nosí své oblíbené fialové přelivy. Z prdele. Přesně takhle tomu herec doopravdy říká, když chce říct, že byl příšerný. Ano, v hereckém světě se to opět nepovažuje za sprosté slovní spojení, protože z prdele občas hrajeme všichni a patří k hereckému bontonu se k tomu zákulisí přiznat. Walking ovation. Modifikace standing ovation, kdy diváci tleskají ve stoje nadšení z výkonu herců. Walking ovation je termín pro diváky, kteří se, jakmile hra skončí, neudrží na lavici a jdou domů, případně spěchají na autobus, v nejhorším případě chtějí být první u šatny. Většina z nich při úprku stále ještě tleská, odtud tento název.